Už zase jedeme na výlet. A tentokrát zastavujeme ve Frenštátě pod Radhoštěm. Přesněji řečeno na jeho okraji, na zastávce u restaurace Siberie. Že bychom se šli místo turistiky dneska dobře nadlábnout? Kde pak, šlapat se bude a bude to hezky do kopečka. Je ho vidět široko daleko. Jo, a který to ten kopec vlastně je? No přece tamhle ten, s tím čudlíkem tam nahoře. Jo, tenhle ten. No, tak ten čudlík vypadá, že je to pěkná rozhledna. No aby nebyla, je to totiž vrchol velkého javorníku. Páni, to teda bude. Jak by řekli kamarádi z Prahy, vejšlap. No to bude. Startujeme totiž ve výšce 425 metrů nad mořem a nejvyšší bod naší cesty bude v 917 metrech. No, ale začínáme nejdřív takovou malou zahřívací vycházkou. Omrkneme skokanský areál Jiřího Rašky. Teda tomuhle já říkám vejška. Když si představím, že nahoře se na lyžích odrazím, jedu a hépnu a za pár vteřin jsem tady dole. Na to teda musí být člověk silná nátura. Tak dost řečí, lyže na ramena a šlapem nahoru. A tohle jsou ty zlaté olympijské schody. Já bych řekl, že konečně vím, jak vypadají ty legendární schody do nebe. A kolikže jich vlastně je? No, řekla bych, že celkem dost. Dáme si pauzu, tady začínají být krásné výhledy a to jsme jen v polovině kopce. Ano, tady musí být pěkný výhled, hlavně na svah, protože jsme tu u věže rozhodčích. Tak dost řečí, šlapem dál. A kdo se nudí, tak může se zdejším maskotem, lvíčkem Fitim, po cestě luštit hádanky. Které vám ovšem jako obvykle neprozradíme. Tak na to já nemám čas, počítám totiž ty schody. A pozor, už se blížím k vrcholu. Kopce samozřejmě. 425, 426, 427, 428. Uf, tak to teda byl výkon. Sportovní samozřejmě. Teda ten můstek, to je ale monstrum. A ten výhled? Prostě paráda. No ale nebudeme se příliš rozplývat, protože ty opravdové výhledy nás teprve čekají. Takže teď směr Koliba rozcestí. To je jen pár metrů. No a u Koliby se nachází kaple Panny Marie Lurdské. Tu nechala postavit manželka jednoho pana továrníka jako dík za navrácené zdraví. Zajímavé je, že frenštáčtí komunisté v 70. letech usilovali o její zbourání, protože prý podle nich vypadala jako bunkr. Kaple ale leží na katastru Trojanovic a tam už byli komunističtí úředníci z Frenštátu krátcí. A je, máme tady u cesty zase nějaké dobroty. No, ale jestli se dneska chceme teda ještě někam dostat, tak musíme začít šlapat. Zelená značka nás vede po naučné stezce Velký javorník k rozcestí nad horečkami. Teda mně se zdá, že se ten kopec ale vůbec nezmenšuje. No, jsme ve výšce nějakých 600 metrů nad mořem. Takže nám chybí ještě něco málo přes 300 výškových metrů. Teď teprve začíná ten správný vejšlap, jak by řekli naši kamarádi z Prahy. No, někteří z nich by to ovšem odtud až na javorník nepřežili. My se sice snažíme tvářit statečně, ale je to neskutečný kopec. To se nedá vyprávět, to si musí zažít každý sám. Ve výšce 850 metrů křižujeme asfaltovou cestu a říkáme si, jestli bychom to raději nedali po ní. Ale nechce se nám obcházet celý vrchol kolem dokola, protože by to bylo víc než kilometr. A tady po zelené to máme jen 150 metrů. Ovšem sklon jako na střeše.
Ale pozor, už se to blíží, už vidím chatu. A je to tady. Ještě teď nemůžu popadnout dech. Ovšem, výhled je tady úžasný. Tak dost kochání, jdeme ještě výš, na rozhlednu. Já tam snad už ani nevylezu. Ale jo, to by byla přece škoda, je to jen pár schodů. Horní vyhlídková plošina je ve výšce 20 metrů nad terénem a ten výhled opravdu stojí za to. Úžasný zážitek. To není třeba komentovat. Tak, ale teď už zase zpět nohama na pevnou zem. Kam vyrazíme? Zbíhají se sem hned 3 turistické značky. No, vzhledem k tomu, že nám po sportovním výkonu pořádně vyhládlo, tak půjdeme hledat nějakou dobrou hospodu. Jo, tak to musíme vyrazit po červené, směr Malý Javorník. Tento kousek trasy jdeme po naučné stezce Veřovické vrchy, ale na Malém Javorníku odbočujeme na zelenou značku. Ta nás dovede na rozcestí Zadní Javorník a odtud už jdeme po vrstevnici směrem na Bačův vrch. No, ale já už mám teda opravdu hlad. Dobře, mám jeden tip, kde bychom se mohli hezky nadlábnout, ale to musíme odbočit ze zelené značky nad údolím, které se jmenuje V mokrém, směrem z kopce dolů. Ja, to je právě tady. Na této křižovatce nepůjdeme doprava, ale dáme se rovně. Projdeme kolem chalup na Samotě a Bačovou sejdeme až ke Kanímu potoku do Rožnova. Hned za mostkem se totiž nachází restaurace a penzion u Janoštíků. A i když je venku pěkně teploučko, tak tady vzadu na zahrádce je úplná pohodička. Tak co pak si dáme? No, když jsme na Valašsku, tak přece nějakou tu místní specialitu. Na hlad je přece i nejlepší kyselica, tož vyzkoušáme, jak šmakuje. No a protože jsme zvědaví, tak nakoukneme i do kuchyně. Je tady to voní a je tu pěkný cvrkot. Nebudeme kuchařům s kamerou zavazet a necháme se překvapit. A je to tady, tak šup tam s tím. Jo, paráda, tak ta teda je. No a když už jsme u toho nakukování, tak nenakouknem i do apartmánu,
Docela by mě zajímalo, jaké je tady bydleníčko. Tak to je krásný pokojíček jako pro panenky. Až vyrazíme příště na delší trasu, tak aspoň víme, kde si pěkně odpočinem. Hele, já ještě prošmejdím i ostatní části hospody. Tady máme pana zakladatele. Tata Janoštík, totiž zdejší hostinec u taty Janoštíka, založil někdy na začátku 20. století. A celou dobu to tady sloužilo jako zájezdní hostinec a místo pro oslavy, taneční zábavy a různé společenské akce. A už jsem zase v kuchyni. Tady už se to chystá a griluje a pozor, už máme hotovo. Tak to jsem zvědavý, co za místní specialitu to vlastně budeme ochutnávat. Vypadá to zajímavě. Tady máme halušky se škvarkami a tady kozí sýr s pohankou a červenou řepou. No, tak co, jaké to je? Kozí sýr s pohankou, prostě fantazie, to se nedá slovy popsat. A co říkáš na ty halušky? Jo, vypadá to jako halušky, chutná to jako halušky. Teda tomu se říká nebe v hubě. Kdyby nám nejel autobus, tak bychom ochutnávali dál. Ale protože máme zastávku hned u hospody, tak omrkneme, kdy nám to tady jede a zjišťujeme, že každou chvilku. Takže nasedáme a vyrážíme kam? No přece na další výlet.